Unistarter je síť ambasadorů napříč univerzitami a výzkumnými institucemi. Jeho cílem je hledání a propojení talentů pro realizaci ambiciozních vědeckých a podnikatelských projektů. Vychází z předpokladu, že pro vznik úspěšné inovace je nejdůležitější perfektní tým. Hledat ty nejlepší do spin-offu a startupu je jako hledání jehly v kupce sena. Právě s tím chce Unistarter pomáhat. Díky mezioborové síti ambasadorů a působnosti napříč Českou republikou dokáže najít vhodné studenty nebo vědce pro daný projekt. Ambasadoři jsou lidé přímo z univerzit nebo výzkumných institucí. Mají kontakty a osobně znají svoje kolegy i studenty a dokáží doporučit ty nejlepší. Unistarter také podporuje sdílení zkušeností s transferem znalostí, ukazuje úspěšné projekty a propaguje vzdělávací akce napříč univerzitami. Hledáte někoho do svého týmu? Napište nám. Chcete se přidat k projektu? Sledujte sociální sítě Unistarteru a přihlaste se k odběru newsletteru.